Tak jsem zvědavá, co zažili influenceři třetí týden v Likehouseu. Ty kokos, 80ky! Ani jsou všichni takový strašně... Jakože nemají trému, to musím říct, že teda jako klobouk dolů. To já tady sedím, jsem strémovaná jak prostě někde na školní besídce. Ani jsou totálně v pohodě jako. Zdravím! Ježiš, tohle je divná holka. Já jsem přišla do Likehouseu kvůli tomu, že jsem se vytetovala. Tak ta je hustá, no. Ta tam asi chtěla hodně. Mě zajímalo, kolik jí je, to jo, jako v jejím věku teda jsem takový sebevědomí rozhodně neměla. Tvořím vlastně content na TikTok. Nevím, co je TikTok. Influenceři, to jsem donedávna vůbec nevěděla, co znamená slovo influencer, no. Hlavním tématem na následujících 5 dní bude retro s lehkým nádechem totality. Komunismus to tady ty děti ještě už nezažili. To je Sebastian, to je hustý obočí jak Brežněv, strašně mě iritují ty jeho vlasy, jako fakt bych mu to, minimálně bych mu to učesala, podle mě ten člověk se prostě vůbec nečeše. Tak, probíhají selfiečka, tak ta klasika, to by jim šlo, to je jasný. Chybí veškerý alkohol. Nemají alkohol, to chápu, že průšvy, to by mě taky štvalo. Určitě jste si všimli, že ve vile není internet. Bez internetu budou asi totálně v háji, protože oni tam normálně mají, to my jsme neměli, my jsme tam neměli vlastně vůbec nic. Dej to p***i, vole. Tak a to mě vadí na tom Tadeášovi, že on je jako docela sympatický, ale vadí mě na něm, že je hrozně sprostej. Píš mě p***a, že nevidíte zase lajkos. zase sprostej, v každém vstupu sprostej, to bys fakt jako nemusel. Vážení soudruzy a soudružky, ulicí vzniká chaos. To je hodně bizarní. Tadeáš Kubenka a jeho prostě arzenál z prostých slov opravdu už mě začíná lézt na nervy. Tím se mě docela zprotivil. Oni jsou hrozně šikovní v tom, že fakt umí to uplést s prominutím fakt z hovna bič. Teď jsem zprostá já. Že fakt jako mají mobil, pár věcí a natočí z toho jako skvělý srandovní video. To musím říct, že ta generace lidí, který teda ty moderní technologie umí vydrtit jako na 200%. My jsme vám přišli trošku přiblížit svět naší generace. Tak to se nechytnou. Se lidi v tomhle věku. Já se nechytám a to mě 40 let. To se taky připadám jak taková babička. Ježiš, to chudák pán kouká, to je ten vůbec neví, která by. Ta paní jediná má Anung trošku. Když jsem se na něj dívala, tak mi docházelo, že jsou tam prostě sami. Ježíš, jak někdo brečí ve vědomí, se chce taky brečet, podívejte se na to. Ježíšmarja, jsem fakt asi blázen. No to je hrozný. Ježíš, a to si musím zastavit. Já normálně brečím. Koti, vole, tam budili je s nějakýma d***nýma písničkama, se tam ráno. Nás vytahovali z postele, budili nás v noci, jo, rozcvičky ve 4 ráno, buzerace prostě. Nějaký lekačky a nazí do bazénu jsme museli, no nazí jsme nemuseli, to jsme chtěli, ale do toho bazénu jsme v zimě museli, měli jsme to teda tvrdší, o dost. Vila, mají menší vilu, se mi zdá, jestli ta chodí po okolí, no to jsme si mohli nechat zdát. Rozsuchaný Sebastian, klasika prostě. Je super kluk, ale 24 hodin denně vypadá prostě, jak by zrovna vstal z postele. A není o to žilé, co já to tady ta holka mě prostě není sympatická. Satnady, nevím, jak se to čte. Doufám, že nikdy nepotkám, aby se na mě nenaštvala potom. Asi bude kreativní, bude tvůrčí, jako bez pochyby. Ale přijde mě strašně oprskla. Hrůza. Dlouhý, umělý nechty. Mně přijdou fakt strašně, abych si s tím asi vydloubla oko, jak vůbec nechápu, jak to s tím lidi můžou existovat. Její sebevědomí bych teda chtěla opravdu mít. Neude Janis, asi taky nějaký influencer. Rozpůjte Instagram a to je Janis, kámo, co? Kámo. Oslovení kámo. Nesnáším oslovení kámo. Tak já si myslím, že Janis a Dato jsou určitě mega v pohodě lidi. Mega v pohodě. Datel mě označil. Nevím, kde je Datel. Nějaký pták asi. Já startuju. Dej si tam nějakou písničku dobrou. Samuel, chytrý kluk a myslím si, že ten tak za 20 let bude hodně jako použitelný, že kdyby mu bylo o 20 víc, tak třeba bych ho i brala. Má výborný videa, on je fakt jako vtipný, ten člověk je kreativní, je dobrý. Hezkou postavu má, je to sympatiák. No ale mu 20, že jo, to je prostě takového zajíčka tam. Já si na něho počkám, až mě bude 60. Smozu. Když na to koukám, tak je to samozřejmě ve mně vyvolává vzpomínky a dá se říct, že když trošku někoho hejtuju, tak je to z čiré závisti, protože samozřejmě jako
je to super mít možnost jít do takového projektu, je to bezvadný, jako kdyby mě tam někdo pozval, vtrhnu tam, jdu tam jako hned. Žhavým favoritem na vítězství je ten Tadeáš. On je natolik výrazný a specifický, že věřím tomu, že ten člověk to vyhraje.